Ahoj všichni naši přátelé, kamarádi, pěstující, sledující. Nedávno, to znamená v říjnu, jsme sklízeli celer Asterix a při té příležitosti jsem vám slíbila, že si ukážeme jeho výsev. Ale až v lednu, no a to je právě teď, ten čas totiž strašně letí. Proč celer a proč v lednu? Je to z toho důvodu, že celer má velmi dlouhou vegetační dobu, proto musíme začít včas, abychom sklidili tak krásné bulvy, jako jsme vám právě v tom říjnu ukázali. Co všechno budeme pro výsev potřebovat? Tak především semínka celeru. Ta jsou velmi drobná, takže podle toho se s nimi zachází. Potom nějakou výsevní misku, tady je to celkem jedno. A budeme potřebovat také nějaké pěchovátko, protože je důležité, abychom zeminu před výsevem utužili. A asi velmi důležité je také volba substrátu. Já používám supresivní substrát, který se vyznačuje tím, že je už jemný dopředu. Nemusíme ho tedy nějak zvláštně prosívat ani upravovat. Je obohacený o agroperlit, současně obsahuje i základní výživové prvky, včetně mikroprvků. No a co je důležité, tak obsahuje také užitečné houby, především trichodermu, což jsou houby, které likvidují patogenní houby v půdě, které způsobují většinou padání kličních rostlin, které u mladých výsevů většinou hrozí. Takže z toho důvodu tady supresivní substrát. A jak budeme postupovat? Miska, která je od listové zeleniny a výborně se na to hodí, tak se nejdříve musí upravit. To znamená, že si vytvoříme nůžkami odtokové otvory a to tak, že ustřihneme rohy, úplně to postačí. Pak už misku naplníme substrátem pěkně až po okraji, necháme pouze zálivkový okrajíček, stačí půl centimetru. Potom substrát lehce upěchujeme nějakým mačkátkem, nějakým prknem nebo dřevíčkem, to úplně stačí. No a pak provedeme výsev. Protože semínko je velmi jemné, tak vyseváme pouze na povrch. A to tak, abychom se snažili vytvořit pro jednotlivá semínka dostatek prostoru. To znamená, sejeme co nejvíce řídce, tak aby to nebylo nahusto. Protože tím si usnadníme práci při dalších postupech, to znamená především při pikírování. Pak následuje zálivka. Tady nebudeme brát žádnou konvičku, nic takového, ale nějaké jemné rosítko, tak abychom stejnoměrně provedli zálivku drobného osiva, tak aby nedošlo k zaplavení některých semínek hluboko do substrátu. Takže po zalití ještě zakryjeme výsev nějakým igelitem, úplně to postačí, nebo sklem, plastovou folií, to je jedno, co máme. Dokonce se hodí i obal od sešitu. No a umístíme takový výsev někde na světlo. Klíčící semínka potřebují dostatek světla, ale pozor, budeme čekat, než začnou klíčit, protože celeru to trvá docela dlouho a i při teplotě 22 stupňů, který výsev vyžaduje, tak to bude trvat někdy až 3 neděle. Z toho důvodu taky provádíme takhle časný výsev, takže se toho nebojte. Navíc se podívejte, jak ten celer ještě v tuto dobu krásně vypadá, tak proč to neskusit? Někdo si řekne, já potřebuji 5 celerů, někdo jenom 3, ale někdo jich potřebuje třeba i 50. A takový vlastní celer opravdu stojí za to. No a jak potom budeme pokračovat a co s takovým drobným, co s drobnými sazenicemi budeme dělat dál, to si ukážeme někdy příště, až na to bude doba. Tak a ještě na závěr, poslední věta. Děkujeme za sledování, přejeme hodně úspěchů při pěstování a pozor, ať se vám to podaří vypěstovat. Co nejvíc, stojí to za to.